možná vidět to pár, ale... Nejde přijít. Jo, je tam obsáhle na to, ta na těch hry, že? No, no. Piča jsem... Jak se, jsem nějaký kosti, je F-ko mačkej. Nebo drž F. A dopejně jde v tibě, ne? Ale co ty za to zvuky, ty vole? No ale to kraftění je divné, tyjo. Položí na sebe ale dva klacky a pak tam načíte si nějaký čar a tyhle vznikne z toho kniha. A nesmí se s tím tak zabývat, jakoby, prostě je to udělané tak, ale... Když brát, ty vole, já jsem něco hodil do nějaký modrý mrtky, ty vole, a ono mi to zmizlo. Jako potenciál, jako ty hry spíš. Jako líbí se ti tyto foteč... Líbí se ti ty fotečky? Jaký fotečky do stíku? Nevím, o žádných fotečkách, nevím. Jaký fotečky? Já se nemůžu vzít. Ale ty už má vol dva chvíli, ty pičáky. Mám nějaký typek, kdy tady zabijí piči. Pomoc mi! Já krvácím. Banáne, ne, proč by mě to vadit, mělo vadit? Mě to určitě nebude vadit, že si dorazil sem. Už mi to losuje. Pojďme. Oh, mikino. Your opponent just killed an opponent with a melee weapon. Jste pěkně blbá budovat, tady to tady není. Jak vypadáš? Já už jsem jde, já jsem šel sekat. A jo. Teď se rubou dva typci a má boukačku, prostě nepoužije. Ten boj. No, máš malou námku, strašně na to, musíš šetřit. Už teď plníš kvůli lukem, ty vole. To je taky rubou. Jste na hru, je to bo. O, vidím nějakou červenou krabici. To je. To je nějaká past. A ten, jakoby, ten baťoch, ten vemeš, nebo... There's an axe murderer on this island! Musíš vykraftit. O, mám tu borce, mám tu borce! 240 metrů. Okay. I need help, I need help! Já doběhnu a sebou bez energie, mi tam rozjebu. A když máš dva klacky, tak ty dva klacky uděláš z nich tu, že? Gázy. Gázíčku. Se ošetříš. Jo. Eko, běžím! Jsou dole. Já jsem úplně nahoře a tady mám past, takže. Ty ven. Já se neslyšel. Teď se doběhá nade mnou. A vidím. Já nemám ten armor, ty vole, na to. Tak ho vidíš, že tady? Jo, vidím, jsi tam skvěl. Jednou jsem trefil, nice. Jo,
připravený. Už dorací. Bleh. Ani dneska kejdu, zrůj ti to dojde a zpomalí tě to. Nevíš, jak to zrovna. Ten kamože, ty jsi jako označený, jo? Jakže on tě vidí jako... Jo, vidíme se, no, když jsme v grupě, tak se vidíme, ano, ano. Aha. Pojď asi dolů, ne, jako. Utekli, nebo kde jsou? Já je nevidím právě. O co jsi přišel? To já nevím, banáne, o co jsi přišel. To jí prodat. Bacha. Ale nevím odkuď. Zora. Úplně ze skály, úplně bacha. Jau, znova. Už jdou po nás. Nice. Ale já mám 30 na HP. Nice, jeden dole. Nemáš život. Aha, tak já musím pryč. Já taky ne. Are you a male? Are you a female? If I was a real doctor, I would be asking these questions. Ono mě to nemlátí, já nevím proč. To se jako... You're good to go. Do you have a pacemaker or other embedded bioelectronic device? We should have asked that before we... That's nice. Vem si něco. Můžeš jít s Curtisem, Michaele. A to čiku, ahoj. Dobré fight, I like you. Come back later and I'll give you a back rub. Lead poisoning from bullets can shave decades off your life. Just one night play. Já jsem ho tam otrčel a otrčel se to k tomu tvým a píkl jsem ze zadu ty. No já jsem viděl, jsem. Já jsem právě ustupoval, vole, abyste k němu mohl dotat. Já potřebuji hlavně si udělat armor, tyhle, na tohle. Nemají baťohy ani ten na hovno. Majno, dám si šipky. To je čas do konce hry? Jo. No. No božka, ale to bude pokračovat dál, ne? Nebo to skončí a bude to nerozhodně nebo tak? Nebo co když to dojde do konce a bude žít? To je čas, to je už pro tebe, že prostě areny a tam nebude moc místa prostě, jakože. Aha. To už to bude fakt jenom ten kruh, že tam na konci. No. Tu se pobijete asi, kdyby bys nechtěli. Ježíš, jak se dělá ten... Vím znamo, co se stane, kdyby to ne, kdyby jsme se nebyli. A to se dělá. Si ti to zabije. Jedin typky. Počkej volá to. Drop, volá drop. A co to je svůdence? Jak se dělá ten, ty vole, jak jsem to teď říkal? Ta fusačka? Batoh. Batoh, to je kámen dřevo, a batoh. Jo, dřevo a ten. Dřevo a dřevo. Dřevo a dřevo. Dřevo máš. Batoh.
No, to jsou ty updaty. Vysočka bývá kámen, dřevo, uděláš krop a to uděláš. A to bylo? Jo, šrot, do šrotu ze dřevy máš flusačku a flusačku dopadneš, myslím, že když... Já tu mám týpka, au, au, au! Běžím, běžím, běžím. Dáte mu další! Sorry, sorry. Pojďme. Je mrtvej, je mrtvej. Pěkně ze zadu dostal. Jo. Ano. Tam ten někde? Ten utek, utek. Co měl? Měl bagel ho. Jo, měl bagel, tady někde je na zemi, nevím kde. Chceš ho? Nepotřebuju ho ani. Já si ho vemu. Si ho vem. Pober všechno, co můžeš a... Prostě nic nevidím. Druhý někde je tady, za tím velkým tím. Jo, ty budu vědět, budu asi. It's time to play Loot Express! In 2 minutes, a random package... Proč je to tak tmavý? Nevím, proč je to tak tmavý. Přijde ti to tmavý? To ta hra nebo tvůj stream? Nevím, co mu přijde tak tmavý. Tam si options, tady to nemůžu nastavit, ale... To tak to je, no. Zdrhnul. No. Nozi poznáš přítele. Můžu si zapit drop zavolat. Budu muset. Půjde. To píhnul, nebyl až úplně rychle. Jo, mám. Tady máš na levo drop, když tak. Já ho mám ale za 162, do prdele, nemůžu ještě. Jdem vybrat další půl věci. Machaj tady týpek, au! Co? Pojď, já tě smajtně. Počkejte, jde. Sorry, jsem tě vzal asi. Má batoh? Jo. Tak já si ho vemu. Ty jak můj fláknul. To prodej, to si dám a prodej to. A package has been delivered to Callcast Satcom. Thanks for playing Loot Express. Týpek má v sobě, to jde vzít, sakra. Bereš to? Hele, ale ty máš jako třeba v těch airdropech. Tak máš třeba zbraně a já tady nemám. Ale musíš hrát, musíš něco odehrát už. To tam taky nemám, no. Musíš mít už něco odehráno. Aha, musím si takhle to vydat. Když to prodáte, běžte na ten drop, ty jeho věci. A kde to prodáváš ty věci? U toho modrého terminálu. Modrý terminál, u těch baráčků vždycky. A to musíš vybrat, když máš dobře, tak to prodáš. Mikey, pojď, dám, dělej. Čekaj, já mám tady dva bandity, tak mám tady to. To podíval tamhle, tam nějaká budova. To na lupu. A trošku ty perky. To je dovednost tvoje, že třeba rychleji zběháš, nebo... Jo, to si můžu vybrat, jo? Kři, můžeš si zvolit, co tam máš. Tipce na midu. Vydrž, já si musím udělat armor. Your enemy was just beaten to death. Vydrž. Koupil jsem pokud udělal nějaký granát, má malo,
Ty byly jak zamakaný. No tak. Mighty. Nebočkaj, zatím jdu bez mě, prosím tě. A ten druhý tam něco dělá, nevím. Ten druhý má ruku, tak musí tě skipovat. Ale ty ten šíp, ty ten šíp. Jde. You send him to hell, on a slow train! All aboard! Rovně, tam jdi. Je rovně, běž. Doleva víc, doleva. Já mám 56 životů, ale. A on má lak, zapo. Rovně běž. Vidíš ho, jako na levou, jsou stromu. Nemáš energii, nemůžeš pevnit. Je dead. No. No. To není on. Půjdu se nějaký lag velký, no. Pojď, jaka to vyhraje, to věřím. Kolik jich je naživu, ty vole? Ne, ale měl bys prodat věci a zavolat si ten drop, ty tam máš zbraň, ne? Jo. Ten bagel se prodává za 30, když tak. Nejde vzít. Ty máš plno asi. Nice. Tak čo mi ten bagel? Otvoru se ti další místa na nohu. Jo. Máš potom 5 místa 3. Jasně, jasně. A to si může dělat tak koperk vlastně, že můžeš se rovnou spavnout z 5. Teď si nejsem jistý, ale jsem jde ten plyn, vole. Teď se vidím, ale tam máš někde to prodej rychle. Kus, jaký máš vlastně dobré? Je pankáč. To se ti otevřelo, ne? Ty už jete jenom dva? Asi jo, že? Ten asi jo, jsou na midu. A vidíte. Já vím, no. Mu už po mě střílí. Nemám život. Hodně dobrý equip. Má nějakou misku, strašně velkou. Nožík. A Luka běží za tebou. Bojím. Běží. Ježí střílí. Co jsou ty modrý krabičky, co blíkají ve hlubičku? A ty to nedáš, ty sprinte. V té budově rychle běž, to stíneš. Ty máš, běž, to dáš, to se drobe do healu. A prodej rychle něco. Píš se do healu, nebo já nevím. Ty běží na tebe, ale běží na tebe, ty běží na tebe, ty běží na tebe. Also, it is best if your skin does not come in contact with the water. 5, 4, 3, 2, už tam je teď. You're good to go! Přímo za tebou je, přímo. Tak 5 metrů. Co jo, a ty prachy mi zůstanou? Co rozbírám? Jo. Ne. Na další, to máš na další rům, no, to je jasný. Aha. Teď máš je, jenom tu jednu. Nahoru, je nahoře. Jasný, chápu. Má čtvrtku energie. Máš celkem dost, ty máš musí vyhrát nějaký perk. Nad tebou. Ty vyrazil. Jako bojuje. Pěti životama. Po tobě se hodí, against all hope, there is some